Dobrý den, vážení a milí přátelé. Dneska pro vás, a jak říkám moje holky, ahoj, dneska pro vás mám takové zvláštní hovory s Fary, kdy jsem, nebudu v nich dneska sama a nebudu vám povídat sama, ale pozvala jsem si dva úžasné hosty, z čehož jeden krásný host je bytost, která je napojena na mimozemskou rasu z Plejád. Jsou to naši přátelé a ona vám dneska o nich bude povídat. Je to Pavlinka Klem. Ahoj, Pavlinko. Ahoj. A Katka, která je velkou přítelkyní a jsou v podstatě takové jako duchovní sestry s Pavlinkou, Katka Trnková. Ahoj, Katko. Ahoj. Ta nám řekne zase více o tom, jak se vlastně k sobě dostali a popovídá vám v podstatě i o tom, jak a kde můžete vlastně Pavlinku vidět, že ona organizuje i semináře. A já na začátek si vezmu jenom krátce slovo, než předám teda slovo mým hostům, protože mně je civilizace z Plejad nesmírně blízká, asi už od dětství, protože já jsem zažila už ve svých 3-4 letech, když mě tatínek v noci vzal do náruče a teď jsme chodili po zahradě a on mi ukazoval hvězdy a vždycky říkal, Táničko, tam jsou Plejády, spočítej. A já jsem opravdu jako dítě viděla líp než on, takže jsem jich spočítala víc tenkrát, jako vím, že jich bylo 7, jsem viděla vlastníma očima. A od té doby prostě Plejády byly vždycky něco mně srdci blízkého. Pak jsem začala hodně číst. Já opravdu je to vlastně oblast, která je mi velmi blízká. A studuju. Mám za sebou opravdu spoustu knih, které jsem přečetla. A před 3 lety se mi objevila mi kamarádka, v podstatě vám to ukážu takhle na obrazovku, půjčila knížku od Pavlíny Klem, Poselství Plejáďanů. A já, když jsem ji začala číst, tak jsem opravdu s úžasem, kdy vidíte, jak já si dělám poznámky, s úžasem zjistila, že Pavlinka je Češka a neskutečně mě to nadchlo, protože jsem zjistila, že opravdu tady vidíte, jako, tak já pracuji, Pavlinko, s těma knížkama. A byla jsem z té knížky úplně nadšená, až tak, že jsem si ji pak musela samozřejmě koupit sama, abych si do ní mohla psát poznámky. A neskutečně mě pomohla ta kniha a pak jsem zjistila vlastně teď nedávno, že vyšla druhá kniha, Světelná poselství z Plejad. A obě knihy jsou neskutečně inspirující, plné takových jako věcí, které prostě si myslím, že by měl vědět úplně každý a číst každý. Jsou to vlastně jenom 2 knihy, které zatím jsou přeloženy do češtiny. Pavlinka těch knih napsala už víc, zatím jsou v němčině, ale ona nám dneska bude celou dobu povídat o tom, vlastně jak je napojená, jak k ní přátelé z Plejád přišli. A já bych už nechala to povídání na mých hostech a chtěla bych předat slovo Katce, která určitě vám prozradí, jak vlastně k tomu přišla ona. Katko, můžu ti dát slovo? Tak, děkuji, Táni. Tak já bych na začátku navázala na ty tvoje knihy, na tu zmínku o těch knihách. Tak Pavlinka v současné době má na kontě 6 knih, k tomu 8 CDček. Všichni ty knihy jsou v bestsellery. Opravdu jsou velmi, velmi rozšířené v německy mluvících zemích, Rakousko, Švýcarsko, Německo, opravdu se vydávají ve velkých nákladech. Takže to je ohledně těch knih a my se samozřejmě věříme s Pavlinkou, že se co nejdříve podaří, aby i opravdu český čtenáři dostali ještě více informací, hlavně těch aktuálnějších těch posledních knih, protože tam jsou opravdu ty poslední a nejaktuálnější informace a o to se teď vlastně jako budeme snažit, aby se to opravdu co nejdříve dostalo i mezi ty české lidi. Jinak naši nějakou takovou společnou Pavlíninou historii, jak jsme vlastně k sobě přišli, je, že já mám v Mnichově, kde Pavlinka žije, velkou část své rodiny, a takže jsme se tam zhruba před 20, možná už více, Pavlinko, už ani teď přesně nevím, možná jsme se potkali.
okamžitě jsme, myslím, obě cítili, že máme velké, velké silné napojení mezi sebou. A postupně jsme zjistili, proč to napojení máme mezi sebou takhle silné, protože jsme opravdu svoje světelné sestry. Pocházíme ze stejných planet, čili z Pléa. A tím pádem to naše společná práce, proto taky jde tak krásně hladce a opravdu jsme spolu velmi, velmi spojené. Asi před 10 lety jsme začali tady u mě v domě pořádat takové menší léčebné víkendy, postupně se ty lidi nabalovali, vznikaly z toho takové menší léčebné semináře, až to samozřejmě dostalo do stádia, kdy už jsme se do domu nevešli a začali jsme pořádat větší semináře, které teda pořádáme stále na Praze Západ tady v Černošicích. Poslední byl březnový, kde jsme taktéž potkali teda Táně, která byla účastnice toho našeho semináře. Další máme plánovaný na listopad. Jo, jinak opravdu Pavlínka v německy mluvících zemích je označována jako nejlepší channelingová spisovatelka. Všechny ty její knihy jsou velmi, velmi úspěšné, vystupuje na všech velmi lukrativních a víceméně nejznámějších kongresech, jak v Salzburku, ve Frankfurtu, v Bázlu, v Lucernu, ve Vídni. Zjíždí se na ní opravdu velké, velké množství lidí a proto i my musíme být velmi rádi za to, že někoho takového mezi sebou máme. A doufám, že teď ještě se víc tímhletím videem, který nám s Táňou tady vytvoříme, bude ještě více tohleto vědění a víceméně povědomí o Pavlínce ještě více rozšíří a to vědění mezi lidi se rozšíří. Jinak všechny ty techniky, které Plejáďani sdělili Pavlínce a jsou vlastně ve všech těch knihách na konci každé té kapitoly uvedeny, jsou velmi, velmi jednoduché a může v podstatě používat opravdu každý, jo? Není tam to povědomí, že někdo vás musí do něčeho zasvěcovat a někdo vás musí vést a někdo na to má, a někdo na to nemá a někdo je vyvolen a nevyvolen, tak to opravdu není. Je to o tom, že je to všichni k tomu máme přístup k tomuhle vědění. Je to jenom o tom, kdo nás opravdu chce. A všichni jsme stvořeni pro to, aby jsme se mohli na tohleto napojit a sami se touto cestou vydat, léčit svoji rodinu, sami sebe, zpracovat si všechny svoje životní témata a otevřít to své srdce naší společnou cestou. Tak. Jinak všechny aktuální informace, co se týče seminářů, včetně tohoto videorozhovoru, bude samozřejmě umístěn na stránkách Pavlínky www.pavlinkaklem.de. Ještě potom bude ještě uvedeno samozřejmě po konci našeho rozhovoru, aby opravdu všichni to mohli zaznamenat. No a další seminář doufáme plánujeme v listopadu, proběhne a bude to všechno krásný, otevřou se zase další nové možnosti a doufáme samozřejmě, že se to vědění a ty povědomé informace dostanou co nejvíce mezi lidi v této době, kdy to všichni velmi potřebujeme, aby jsme dostávali ty správné informace, nenechali se svést na špatnou cestu, protože těch informací je opravdu přehršle a aby jsme se naučili v nich třídit a opravdu se řídili vlastní intuicí a nechali se jí vést. Já bych si vzala na chvíli slovo, jenom krátce, protože my máme velmi vědomé posluchače, mnoho z nich opravdu je už vědomých, takže nejsou opravdu takové ty spící ovečky. Ale přesto všechno bych Pavlínku chtěla úplně na začátek, jestli bych mohla říct
jako jak k tobě, já vím, že to asi říkáš často, ale dejme tomu, že nás budou poslouchat lidé, vlastně posluchači, kteří ještě trošku spinkají, tak jak bys představila tu svoji první cestu k tomu, jak si ty úžasné bytosti potkala, protože samozřejmě to naše vědomí v té 3D je velmi takové, řekla bych, spící a ne každý tohle to umí, i když myslím si, že bychom to chtěli umět úplně všichni. Tak jestli bych měla slovo a já bych moc ráda, kdybys nám to mohla říct, jak k tomu došlo a jak to, že máš tyhle ty úžasné schopnosti se vlastně napojit na bytosti plejád. Tak já jsem měla jako dítě taky takový podobný vlastně pocity, jako ty jsi měla. Tání, že jsem se pořád dívala na oblohu a pořád mě to tam hrozně táhlo. Když jsem byla malá holka, tak to bylo vlastně vždycky pro mě takový legrační, protože moje ruce vždycky mě hrozně vlastně pálily. A moje maminka mě vždycky přinesla mističku se studenou vodou a říkala, dej si ty ruce do studené vody, ono to bude lepší. Ale lepší to nebylo, ty ruce mě vlastně pálily pořád a já jsem, když jsem byla malá, nevěděla, o co vlastně jde. Až pak jsem vlastně částečně poznávala, že vlastně v těch rukách mám tu energii, tu léčivou, kterou jsem pak vlastně začala později jako využívat. A když jsem byla malá, tak jsem vlastně pořád chodila hodně ven, hrozně ráda jsem, milovala jsem pobyt v přírodě a pořád jsem tam s těma bytostma, které jsou vlastně neviditelné, pořád promlouvala. A já jsem vlastně začala komunikovat jako první se zemřelejma, s mojí rodinou ve světle. Já jsem pořád chtěla s nima mít kontakt a to se mi podařilo jako díky channelingu. A pak se vlastně, když se navýšilo nějakým určitým způsobem to moje vědomí, tak jsem začala komunikovat s andělskými bytostmi a potom se na mě napojily tyhle plejádské bytosti. A ty plejádské bytosti, ty mají ohromně silnou energii v sobě, ale taky ohromnou lásku v sobě. A oni vlastně, než se mnou začali komunikovat, tak mě nechali pročistit si všechny moje záležitosti tady na zemi, které vlastně ke mně asi nepatří. Nechali mě hodně těch témat si do nich nahlédnout, abych si to všechno tak nějak víceméně zpracovala. A když jsem se jim asi zdála, si myslím, dost čistá na to pro tu jejich komunikaci, tak se pak začaly vlastně napojovat na mě víc a víc a tím vlastně vznikly ty první texty a no pak vlastně ty první knihy. Já jsem, vlastně když jsem četla tu knížku, tak mně přišlo úplně úžasné, že nás nějakým způsobem, já nechci říct pozorují, ale vnímají. Mohla bych se zeptat, jakým způsobem nás umí vnímat, jako, protože my fakt jsme spící a přitom, já bych to ještě řekla jinak, my jsme spící, protože vlastně ty naše smysly jsou ve 3D hodně omezené, že mi opravdu, já koukám na oblohu, jako já řeknu, to je furt, jo. Já prostě chodím denně na procházku na skoro hodinu a mám tam opravdu jako nádhernu mezi pastvinama velkou oblohu a pořád koukám a pořád si říkám, to není možné, jo. A přesto cítím tady v srdci, jako že v to propojení mám. Já se tě zeptám, jak vlastně oni nás, teď nemyslím, jako vnímají jako celek, ale jak se umí napojit, jako na člověka asi, který je velmi vyčištěný už od těch traumat a problémů, nebo jakým způsobem vlastně. Můžeš tam klidně ten obraz takhle nechat, aspoň no. Pak nejsem taková tady sama, nemluvím sama do obrazovky. Je to pak taky lepší společný rozhovor. Takže ty se chtěla zeptat teď, jak vlastně, jak oni nás vnímají, jak oni se na nás napojují a tak dále.
Já myslím, že pro většinu z lidí je vlastně ještě vůbec ta skutečnost vůbec jakoby těžká připustit, že někde nějaký víceméně mimozemské bytosti existují. Ale když se podíváme vlastně na tu naši historii toho lidstva, naše lidstvo taky vlastně nebylo tady na planetě Zem hned od počátku, tady vlastně byly úplně jiný jakoby civilizace než lidská civilizace. Lidstvo přišlo vlastně na planetu až v době, nebo tenkrát v době Lemurie. A vlastně víceméně by se dalo říct, že ta naše planeta, na který tenkrát vlastně lidstvo žilo, už byla taková pohaslá na energii a tyhle Plejáďany a ještě jiný jakoby civilizace nám tenkrát pomohly vlastně nám najít jiný domov. A člověk by si to mohl představit tak, že vlastně plejádské bytosti, když já s nima komunikuju, tak s nima komunikuju jako v jejich světelné formě. Ale plejádské bytosti vypadají skoro stejně jako my. My máme podobnou genetiku, my máme vlastně s nima mnoho společného. My jsme jako jedna velká rodina. Plejádské bytosti vypadají jako lidi, akorát že jsou trošku větší a umějí nebo mají vlastně, mohou díl žít než my, protože my zase, jak všichni nebo spousta z nás ví, naše genetika, naše DNA není v téhle době nebo už vlastně tisíce let tolik vyvinutá na to, aby jsme žili díl, než vlastně nám je tou božskou inteligencí jako dáno. Takže ty Plejáďani bychom mohli, mohli bychom to říct tak, že vlastně jsou podobní jako my, žijou na planetech Plejády, ale když s námi komunikují, tak komunikují vlastně přes tu telepatii nebo přes ty channelingy a prostupují mezi do takových jakoby portálů, mezi prostorových portálů, mezi časoprostorových portálů a pak vlastně s náma mohou komunikovat. Plejáďané vlastně žijou, kdyby my jsme teďko vlastně na ty Plejády teďko letěli a chtěli je tam potkat, tak my je tam nepotkáme, protože oni žijí v jiným časovém prostoru. Oni žijí v budoucnosti. A to má vlastně velkou výhodu, že oni vlastně můžou se na nás jakoby dívat zpátky a vidějí, co se tady vlastně na Zemi všechno přihodí nebo bude, nebo co vlastně naše budoucnost lidstva bude přinášet a proto nám mohou tolik pomáhat. Možná, že to pro mnohé ještě zní jako velice jakoby science fiction, ale ta existence, jejich existence tady je. Je tady existence jiných civilizací a lidstvo není vlastně samozřejmě jedinou civilizací tady v tom nekonečném univerzu. Jenom přiznám, že my jsme v podstatě od narození, já jsem vyrostla opravdu v rodině. Já jsem měla zakázáno chodit do kostela, protože můj otec byl velmi pokrokový. A my jsme samozřejmě, už já tady jenom zmíním, vlastně Billyho Mayera a jeho starou knížku, která už vyšla někde v 70. letech. A já jsem opravdu jako v podstatě přečetla knížky Barbary Handclaw, určitě znáš, jo? Nebo vlastně ona je ještě skvělá, myslím, že Barbara Marciniak, to jsou všechno, vlastně já jich mám tady opravdu haldu, to znamená, že já si myslím, že je hodně lidí na této planetě, které vnímají, že vlastně Plejáďané jsou nám velmi nakloněni. I ta informace o tom, že čas, jak už říkal Einstein, je relativní, to znamená, je to pro nás samozřejmě neskutečně těžké si představit, že vlastně něco takového existuje, ale já si myslím, že to vědomí toho lidstva je třeba trošku probouzet a jako říkat jim tyhle ty věci. A já si myslím, že prostě jako když já jsem část toho Billyho četla poprvé, tak taky jsem si říkala, ty bláho, je to? Je to vůbec možný? Je to vůbec možný, přesně. On tam část se popisuje, jak byl s tou Semjance vlastně v Egyptě, v pyramidách, jak se vlastně staly neviditelnými.
a vlastně, že změnili vlastně strukturu toho těla v čistou energii, že se vlastně obmotili a dematerializovali tělo. To jsou prostě úžasné věci, ale já když to třeba někdy i řeknu lidem, tak někteří na mě koukají, jako že bych měla být do Bohnic, bych měla teda zavolat doktora Chochlouška, odjet do Bohnic, což mě asi neví, že Bohnice je to známá psychiatrická léčebna v Praze. Takže jak bychom mohli, kromě toho, že vlastně děláme osvětu a vyšlo obrovská spousta knih, jak bychom mohli ještě těm lidem říct, jako jak by je to mohlo vlastně vtáhnout, ta informace, že něco takového je? Mm-hmm. Tak já bych to řekla tak, že vlastně to, jak tady teď žijeme na téhle naší planetě, není vlastně v přirozeném pořádku. My jako civilizace, já jsem se na začátku že toho hovoru zmínila, že naše lidstvo vlastně přišlo do Lemurie, do té doby Lemurie. A tam vlastně byla ta civilizace, ta lidská civilizace ještě naprosto, naprosto čistá. A lidská bytost je čistá bytost. Plejáďany vždycky říkají, že my všichni lidé máme v sobě tu nejčistší esenci. Že jenom to, co vlastně teďko z některých lidí vlastně tryská, taková ta negativita, to vlastně nepatří vůbec k ním. To je vlastně časem tady nazbíraný ty programy a části ega. My si to můžeme představit tak, že vlastně ta civilizace, ta čistá, krásná lidská civilizace byla vlastně ovlivněna, jak vždycky plejáďani často píšou, těma tmavými silami. A to se vlastně časem tak zhoršovalo, že jsme vlastně dospěli, bych řekla, až do tyhle ty doby, kdy už to je úplně extrémní. A každý z nás má tu potřebu žít v lásce, v harmonii, v podstatě nikdo se nechce hádat, každý chce mít pohodu, štěstí, harmonii. A ty plejáďani nám vlastně ukazují, že vlastně my to zase můžeme zase dokázat, zase se k ty harmonii vrátit. A to, co vlastně teď se tady vlastně na tyhle ty planetě děje, to je absolutně nepřirozená situace. Absolutně proti božskému pořádku, jak oni říkají, ale mnoho lidí má z božského pořádku, bych řekla, jakoby více méně strach. Ale božský pořádek znamená, že světlo přitahuje světlo, láska přitahuje lásku, harmonie přitahuje lásku. A oni nám vlastně pomáhají, aby my jsme se vlastně do těchto těch nejkrásnějších veličin zase jako by mohli vrátit, aby zase vlastně to naše srdce se otevřelo a aby jsme se propojili se vším pozitivním a se vším láskyplným, co vlastně tady na nás všude okolo čeká. A my třeba, když pořádáme ty různý semináře nebo přednášky, já skoro na všech, i když dělám přednášky, tak vždycky udělám tak, že na konci ty přednášky vždycky s těma lidma medituju. A ty plejáďani vždycky přijdou v tom ohromným krásným světlu a v té lásce. A každý vlastně člověk, aspoň na tu chvilinku, se může rozpomenout, že je vlastně ta obrovská, krásná, láskyplná bytost. A jak vlastně jednou člověk tuhletu zkušenost získá, tak se najednou začne rozpomínávat a začne pídit po tom, kde vlastně se ta velká láska, kde se to velké světlo vlastně skrývá. A pak zjistí ten člověk, že čím víc to srdce otevře, tak tím k němu ta božská spravedlnost přijde a přijde k němu ještě víc těch lidí, kteří vlastně jsou pozitivní a láskyplní. A ty, kteří nejsou až tak láskyplní, ty se od něho oddělí. A já vždycky říkám těm lidem, že v téhle době je vlastně potřeba se zase na tohle všechno rozpomenout, protože když se nerozpomeneme, tak budeme pořád žít v takové ty šnečí ulitě,
a nepodaří se nám vlastně to naše světlo z toho srdce vlastně roztáhnout. A mě vždycky plejáděni říkají, co mám, jak to mám názorně říct třeba na semináři. Oni mě vždycky hezky vedou a oni mě vždycky dávají, oni vždycky říkají, když člověk vlastně roztáhne tu svoji srdeční sílu, tak pak má schopnost se vlastně napojit na ty svoje světelné bytosti, které vlastně za ním stojí. A který vlastně už jsou tady třeba od počátku jeho inkarnace tady na tyhle ty planetě. Tím, že člověk vlastně žije v tom strachu, který na nás je pořád uměle předáván, tak ta srdeční síla je vlastně uzavřená a člověk nemá schopnost se právě tu srdeční sílu roztáhnout. A tím se cítí vlastně tady sám. Ale když se rozpomene a tu srdeční sílu roztáhne a ty světelné bytosti se zase na něho můžou napojit, tak najednou člověk zjistí, že tady sám není a že vlastně dostane tím obrovskou sílu. Protože ty světelné bytosti propojí s dalšíma světelnýma bytostma, s dalšíma pozitivníma frekvencema a máme tím vlastně i krásné napojení na naše vyšší já, který nás vede. To je krásné, děkuji ti. To zní tak nádherně a to je jako vlastně, mě říkáš, moje vlastní prožitky, ke kterým já jsem vlastně prací na sobě a prací s těma ženama, s kterýma dělám, přišla. Já kdysi dávno jsem byla strašně v šoku, jakože tady je planeta, na které lidi lžou a kradou a podvádí. Já jsem prostě na to vůbec nebyla připravena a já jsem si tenkrát strašně, kdyby vnitřně sama sebe osočovala, že jsem naivní a hloupá, že prostě jako musím to přijmout, jo. Ale nikdy se mi to nepovedlo, prostě nedala jsem to a šla jsem teda tou čistou cestou dál, až jsem vlastně, jak já mám svoji metodu Octocodes, která velmi pracuje s respektem, jo. To je vlastně, já vždycky říkám, že respekt je nejdůležitější, jedno z nejdůležitějších slov v tomto 3D prostoru mezi lidma, že v momentě, kdy my začneme respektovat ty druhé, v té jejich síle, v té jejich kráse, tak vlastně pak přesně to, co si říkala ty. Já tomu říkám teda lidově jinak trošku, že člověk si přitáhne svoji smečku, jo? Což je prostě úžasné. Já to vidím tady mezi tou mojí komunitou, s kterou já hodně pracuju, kdy ty ženy jsou prostě otevřené, láskyplné, opravdu harmonické. A možná jenom my tomu neumíme říkat, jako, že jsme napojeni na to světlo, ale vnímám to přesně takhle, jenom to třeba neumíme takhle popsat, ale já si myslím, že obrovská spousta žen už to cítí a já teď, jak jsi to řekla tak krásně, úplně tak, až bych řekla básnicky, tak vlastně myslím, že spousta žen si uvědomí, že to žije už. Já jsem kdysi jenom řekla v jedné z těch knih, já už teď nevím, která z nich to byla, že vlastně my uvnitř tu harmonii a lásku máme úplně všichni, ale úplně všichni, že my nechceme peníze, že chceme lásku pro planetu, že chceme, aby ta planeta žila v míru, v harmonii, aby prostě všichni lidi žili v míru. Ale že vlastně ta manipulace té temné strany je těžká, takže vlastně člověk, když se do ní ponoří a začne se bát, tak vlastně do ní spadne. A to, co říkáš ty, je nádherné, protože to je přesně o tom. Já to vlastně cítím u sebe, že já vždycky říkám, holky, ale nemám z ničeho strach. A já úplně cítím, jak ta moje srdeční čakra je prostě taková, jako kdyby velká a silná, jo. A to je vlastně to, co si říká ty. A já to teda taky učím ty holky na těch mých seminářích nebo projektech a myslím si, že bude strašně, je obrovsky, jsem vděčná, že jsi to řekla teď ty i z hlediska jako těch bytostí, které nás vidí z výšky. Já se ještě chci zeptat, jak můžou ty ženy nebo lidé, kteří nás teď poslouchají, co můžou udělat pro to, aby sami sebe do té, jako kdyby té vnitřní síly dostali? Aby, jako, jak bys jim poradila? Jako samozřejmě já jim říkám, nedívejte se na zprávy, jo, ale nečtěte stream, neposlouchejte tady tohle. A co je z hlediska plejáďanů taková ta cesta, kterou bychom měli všichni mít? Tak nehledě na to, že nám dali tak ohromné množství informací, co všechno můžeme dělat, na to bych tady mohla opravdu vyprávět celý týden, ale já bych řekla, že taková jakoby nejdůležitější věc, úplně nejdůležitější, jak vlastně zůstat
v té svojí čisté síle. Nebo oni vždycky říkají, začnu takhle, oni vždycky říkají, vyčistěte si svá srdce, protože srdce jsou klíčem k uzdravení vaší celkové reality a existence. A spoustu lidí se mě ptá, jak si to srdce můžu vyčistit. A oni říkají, to je úplně jednoduché, protože my lidi pořád přemýšlíme strašně složitě. Celý univerzum je v podstatě krásně systematicky uspořádaný, jenom my myslíme pořád, že všechno musí být hrozně složitý. Oni říkají, to je úplně jednoduchý, přestaňte posuzovat negativně ostatní lidi. Protože vy vlastně, když posuzujete negativně ostatní lidi nebo mluvíte za zády, tak jste vlastně napojený pořád na tu frekvenci toho člověka, vy s ním jdete do rezonance a pak nejste nikdy vlastně svobodný. To taky znamená, že my vlastně, když třeba mluvíme špatně o tom druhému člověku nebo ho posuzujeme pořád do kolečka, tak vlastně ani ten člověk pak se nemůže vyzdravit, protože ta jeho duše, samozřejmě ten jeho duch to třeba nezaregistruje, ale jeho duše to vždycky zaregistruje. Takže vlastně tím pádem, když posuzujeme, tak my jsme v rezonanci s tím člověkem a ten člověk druhý se taky nemůže ani v podstatě uzdravit, ani nemůže nějak se vyvíjet, protože vlastně ta jeho duše to všechno ví a to vlastně vnímá. A my vlastně, když začneme tím, že vlastně třeba přestaneme ty lidi posuzovat a budeme mít vidět opravdu jenom to nejhezčí, tu nejčistší esenci, kterou vlastně každý člověk v sobě nosí, tak se tím hodně osvobodíme. Čistý srdce je vlastně, to docílíme tak, že budeme pozitivně myslet, pozitivně jednat, i když je třeba tahle doba teďko zrovna velice složitá. Přesto tím, že budeme negativně myslet, tím si vůbec nepomůžeme. My vlastně, když budeme pozitivně myslet, tam je ta naše síla. A plejaděni nám třeba říkají, všechno v univerzu, vlastně jsou takový zašifrovaný kódy a tak dále. A třeba frekvence kosmické svobody, o který třeba psali teď v tom posledním poselství, má vlastně číslici 21. Vlastně 21, číslo 21 by se dalo říct, je takovým jakoby kosmickým klíčem pro naše osvobození. Jo? Já bych řekla, že nejdůležitější je se opravdu přestat posuzovat a pozitivně myslet a tím si můžeme krok za krokem vlastně to čisté srdce, tím to můžeme vlastně docílit. Je krásné, že 21 je vlastně nejvyšší číslo tarotu, univerzum. A je pravda, že se taky říká, že 21 dní nám stačí na zásadní změnu vlastně synapsy v mozku, kdy chceme udělat my sami nějakou změnu. Takže já si myslím, že 21 dní, já číslo samozřejmě miluji už dlouho a nejsem sama. Já si myslím, že to tak jako, že ty lidi to intuitivně velmi cítí. Já bych se ještě chtěla zeptat na jednu věc, protože přesně ty jsi krásně říkala o tom, jako o té frekvenci kosmické svobody a o tom, že vlastně máme být pozitivní. A jak mají teď teda lidi reagovat, když, jak říkám, já neposlouchám vůbec zprávy, já už nemám asi 10-15 let televizi, nechodím k lékaři, protože já nejsem ani nemocná. Ale protože si věřím, jo? Takže já si myslím, že tady je to strašně důležité, aby člověk byl zdravý. Ale jako, co ty lidi, kteří jsou plní té úzkosti, jako, protože rozumíš, tam jde o ten krok, oni si chtějí vyčistit srdíčka, jenomže ona ráno otevře oči a první, co přijde, je zase jako a virus a roušky a v těch rouškách se nedá dýchat, teda, to je pravda už. Jo? Takže takový ten první krok, já třeba si jako miluju, protože tady v té knižce máš vlastně propojení na plejádské přátelé, takže vlastně můžeme každý den se propojit v 9 večer na tu společnou meditaci. Mm-hmm.
třeba tohle bys jim doporučila? Já bych řekla, že hlavní věc, aby jsme zůstali ve svém středu, je, jak ty říkáš, nedívat se na zprávy, které vysílají média, hromadný média, protože to vlastně víme, že to je jedna taková ohromná, jo, řekla bych, manipulace. A už vlastně tím, že pustíme tu televizi, tak už z ty televize vycházejí vlastně ty frekvence, které vlastně nás ozařují. Nejde jenom o to, co slyšíme, ale jde i o ty frekvence, které z toho vlastně vycházejí. Oni vlastně už i ty frekvence, které vlastně do těch našich vysílačů přicházejí, už jsou hodně jakoby i přeprogramovaný, aby nám škodili. Takže co nejméně se vlastně dívat na tu televizi. Za druhý bych řekla, je velice důležitý chodit do přírody, protože v přírodě příroda dostala vlastně od minulého roku. Začaly vlastně od božského zdroje, začaly vlastně na naší planetu naše původní, prapůvodní informace a prapůvodní frekvence proudit. To znamená, že vlastně naše příroda se dokáže ohromně rychlým způsobem regenerovat a možná, že jsi si taky všimla, že venku, že krásný, že rostliny dostaly ohromné listy. A vlastně na naší planetu teď proudí takový kosmický světla, který nám automaticky čistí naše čakry. My vlastně, když jsme venku, tak dostáváme takový automatický čištění, aniž bychom se museli o něco snažit. A jak vždycky říkají ty plejáďani, tak jednoduše to jde. Stačí, když půjdete ven a to léčení, kosmické léčení přes vaše čakry přijmete. Jenom prostě potřeba, abyste tomu dali povolení, nebo v podstatě i ten, kdo to povolení nedá, to léčení vlastně může dostat, protože ty světla přicházející z kosmu jsou nezadržitelné a ty k nám proudí pořád. No a pak máme taky vlastně možnost, přesně jak jsi řekla, každý den v 21 hodin. Normálně dělají plejáďani od 21 hodin do 21 hodin 20 každý pondělí pro všechny čtenáře. Jo, ale v tyhle ty době vlastně řekli, že budou do odvolání přenášet každých 21 hodin na 20 minut, a aby nám vlastně pomohli. A já vždycky, když si tuhle meditaci nebo prostě jenom se otevřu těm frekvencím, které k nám přicházejí, tak se za těch 20 minut cítím hrozně taková nabitá a zase jakoby pozitivní a řeknu si ne, všechno bude dobrý, všechno je v božském plánu a všechno vlastně nám bude to tak, jak má být, všechno bude dobrý. A vlastně tuhletu dobu, těch 20 minut, samozřejmě se může na plejáďany člověk napojovat i jinou dobu, ale v tuhletu dobu vlastně medituje nebo se napojuje tisíce lidí, protože ty moje knížky už četlo tolik ohromné množství lidí a ty vlastně jsou teď všichni v těch 9 hodin se sejdou a spojí se vlastně, spojí tu lásku, spojí ty svoje vědomostní pole a tak dále. A člověk se pak cítí hrozně jakoby, hrozně jako nabitý. No, takže to máme vlastně takovouhle možnost a já si myslím, že oni těch 21 hodin taky nezvolili jen tak jakoby zase náhodně, protože 21 je vlastně ta frekvence, ty kosmické svobody. To je krásné, já jsem si teď jenom uvědomila, že já jsem sova typická a ráno mě fakt trvá díl, než se vůbec proberu, jo. Ale já už jsem si všimla. Já taky. Já jsem několikrát tu meditaci dělala, jako v těch 9, když si vzpomenu, a teď jsem ale zjistila, že vlastně já začínám užívat kolem 9. hodiny. A vždycky si říkám, jo, super. A teď já najednou prostě ožiju. A teď prostě jako udělám kus práce, vyřeším, napíšu maily. A myslím si teda, že už to vlastně může fungovat, takže když se člověk několikrát napojí, tak vlastně v tom propojení už může zůstat. Jo? Protože vlastně to jsi mi teď rozradila, že vlastně už to chápu. Ono to je vlastně
No, to je vlastně tak, že když se člověk napojí, tak se nenapojí samozřejmě jenom svojí duší a svojí myslí, ale naše buňky vlastně zaznamenají taky tohle kosmické světlo. A jak vlastně naše buňky jednou tohle kosmické světlo zaznamenají, tak ho chtějí potom pořád, jakoby, že oni, to je jejich podstata vlastně. To, že my tady teďko žijeme v takové situaci a to není jenom tahle ta situace, jenom vlastně s tímhle onemocněním, jak bych řekla. My už takhle žijeme tisíce let. A ty buňky teď, když konečně vlastně se můžou napojit na to kosmické světlo, nebo jak říkám, když jdeme ven a můžou vlastně dostat to kosmické světlo pomocí těch čaker, tak oni pak už nechtějí jinak. Oni vlastně, to naše tělo nás taky nutí, aby jsme si prostě sedli a napojili se a aby jsme zase přišli k ty svojí podstatě. A máš pravdu, protože já to vlastně uvědomuji, jak já, jako kolikrát třeba mám hodně práce, řeknu si, musím na vyhledy starou, já mám psa Taru, Tara se jmenuje. A jako, takže já tady hned jsem jako na konci vesnice a hned jsem v přírodě mezi pastvinama a les. A já mu řeknu, dneska tam nejdu a teď prostě najednou je 5 hodin a já si řeknu, já musím, ale ven. Mm-hmm. A to, opravdu to tělo samo organizovalo ten přísun toho božského světla a prostě mě je úplně jedno, jaké je počasí, ale mě to prostě najednou, já se třeba i v 6 večer nebo v 7 večer, kolikrát i v 10 večer v létě, jo, já najednou říkám, jestli mm-hmm. nebyla. A to jsem na zahradě, jo, to ne, že bych nebyla ven. Ale jako ještě mě to vytáhne opravdu ven do toho lesa, k tomu rybníku, jo. Mm-hmm. A ono mě to opravdu táhne. A já si myslím, že člověk si na to fakt zvykne. A přesně ty si to nádherně děkuji ti za to. Vlastně ty buňky už si sami organizují vlastně to naše tělo. Jenom to nesmíme vědomě tím rozumem, jako kdyby začít ovládat a napojit se na to své srdce. Respektovat přání toho těla a těch buněk, to je krásné. A jako důvěřovat tomu procesu, že vlastně ono si to už vede samo. Já ti moc děkuji, že ty jsi tam nádherně právě ty informace o tom, že vlastně ty těla se teď mění, protože jsou opravdu napojeny na ty silné energie. Já jsem jenom vlastně teď, jako, že to natáčíme a včera byla zrovna obrovský jako nárůst Schumannovy frekvence. Kdy byla na 140 a bylo to cítit, že já si myslím, že vlastně my to všichni trošku cítíme, že se tady něco evidentně děje na té planetě. No v podstatě ta naše země, jak právě teďko říkala, vlastně ty Schumannovy frekvence má teď tak obrovský, že hodně z nás je teďko taky se cítí unavený, ale na druhou stranu nám to zase pomáhá hodně lidem, kteří třeba v sobě nesou ještě různý nějaký zastaralý vzorce a negativní podvědomí vzorce a tak dále, tak vlastně tahle ta frekvence, tahle ohromná frekvence ty naše země nám to pomůže jakoby z toho těla jakoby katapultovat, že jo. Takže my teďko my procházíme opravdu obrovskýma změnama, které jsme vlastně nikdy jako takovýhle ještě nezažil, nebo jakoby v tomhle lidském těle bych řekla, v tomhle lidském těle jsme ještě nezažili. A ta naše planeta se vlastně vrací zase ke své původní frekvenci, který byla za ty doby Lemurie, kde bylo všechno čistý. Jo? A to znamená, že vlastně tady na té planetě se teďko nemůže udržet už to, co není čistý a co bylo uměle vytvořený. A to právě přináší tyhle ty ohromné procesy. A naše těla, teďko já jsem předtím krátce zmínila vlastně, že naše, že vlastně rostliny teďko zachycují ty prapůvodní frekvence, že jo? Protože jde zase o určitý konstelace, kosmický konstelace země koule, určitý planetární konstelace, to jsou zase ohromný témata veliký, ale v krátkosti by se to dalo říct tak, že vlastně naše zeměkoule od minulého roku 2019, od ledna 2019 zachytila první paprsky vlastně
toho božského centrálního slunce, toho božského zdroje. A od ty doby vlastně k nám tyhle ty prapůvodní frekvence a prapůvodní informace naší čistoty, naší podstaty, naší prapůvodní genetiky vlastně proudí. A to samozřejmě platí i o rostlinách a o celé přírodě. A ta příroda a rostliny, ty už si to teď ohromným způsobem začaly do sebe nabírat a regenerovat se. No a teď je vlastně na nás, na lidech, jestli my tyhle ty prapůvodní frekvence taky přijmeme do svého těla. A my je vlastně můžeme přijmout jenom za předpokladu, že je právě vyčistěné to srdce. A když je vyčistěné srdce, tak se vlastně ta srdeční čakra krásně otevře. A pak se nám otevřou vlastně i čakry, které máme vlastně nad hlavou, světelné čakry. A přes tyhle světelné čakry my jsme vlastně pak schopni přijímat tyhle ty prapůvodní informace, které nám pomůžou to naše tělo zregenerovat. A takže vždycky musím skončit zase u toho čistého srdce, který je klíčem, jak říkají, k uzdravení všech našich úrovní. A vlastně o tom všem to je srdce vyčistit a to srdce nám dává možnosti úplně ke všemu. A teď vlastně, teďko to pociťujeme mnohem víc, protože jak se ta planeta právě jak nabírá ty frekvence, tak teď se to tady, jak bych řekla, začalo opravdu hýbat a letošní Velikonoce nám vlastně přinesly takový, jak bych řekla, jemnohmotný krok, jemnohmotný skok do těch dalších nových jakoby vědomostních sfér. A teďko vlastně na nás čeká ještě ten fyzický skok, který vlastně se v zákulisí připravuje a dříve či později přijde. Já jsem právě četla kdysi dávno od vlastně knižku od Davida Wilcocka, já ho celkem taky sleduju, což je vlastně takový insider, který hodně pracuje jak s mimozemskými vědomostmi nebo informacemi. David Wilcock. A David Wilcock právě pracoval hodně s Cory Goodem. Cory Good je vlastně insider, který taky se dostal do vesmírného programu někam úplně jako do jiných sfér. A on právě vlastně popisoval situaci, kdy naše planeta co 26 000 let vstupuje automaticky do takzvaného fotonového pásma, což je vlastně to božské světlo. To znamená, tam je i pro mě velký vnitřní klid v tom, že to, co se děje, je to, co říkáš ty, že vlastně to světlo musí zvítězit tady už jako, kdyby i z toho, jestli tomu dobře rozumím, i tak, jak to říkáš ty, že vlastně to je nevyhnutelná událost, směrná. I to znamená, že vlastně my tomu asi musíme pomoci vnitřním procesem toho otevření toho srdce. A tam se mi strašně líbí, jak jsi říkala, že třeba možná, že to jako z toho udělám legraci, ale možná, že ne. Takže to, jak říkáš, že vlastně ty rostliny to do sebe vstřebávají, tak nejenom bychom měli být venku teda a zažívat tu přímo to napojení v té přírodě, ale znamená to, že třeba jsme měli listy pampelíčku nebo jitrocele nebo to, co teď vyroste. No, je to vlastně tak, že určitě znáš Bachovy kapky nebo šisleho soli a tak dále. Teďko vlastně i tyhle ty všechny kapky a tyhle ty, co my si můžeme teďko vlastně i sami nazbírat, nebo ty bachovky, ty teďko dostávají zase na mnohem větší síle, protože vlastně ty bylinky mají mnohem větší zase sílu v sobě než dřív, že jo. A pro mě, jak ty říkáš, je tohle taky všechno ten náš vývoj k tomu světlu nebo k tomu rozšířenému vědomí je nevyhnutelný, protože na tu naši planetu přichází tolik toho kosmického světla, toho Kristova kosmického světla a aniž bych se tady musela do náboženství nějak jakoby teďko v tomhle hovoru zamotávat, protože my víme, jak vlastně bylo náboženství zneužito a tak dále, ale to Kristovo světlo je vlastně myšleno jako Kristův paprsek, Kristovo vesmírné světlo.
A my máme na ty zemi toho světla tolik, že vlastně to, co je tmavý, jak jsem říkala, uměle vytvořený, se tady prostě nebude moc udržet. A my vlastně vystupujeme jakoby celek, jako lidstvo do toho zlatého věku. My se blížíme tomu zlatému věku. Vlastně pro ty, podle informací těch plejáďanů, jsme vlastně do toho zlatého věku vstoupili právě už toho minulého ledna 2019, kdy k nám začaly vlastně proudit ty informace od toho božského zdroje. A my vlastně postupujeme vpřed a vpřed. A vlastně kolem toho roku 2030 bychom měli vlastně lidstvo jakoby celek jakoby vědomostně vystoupit. Takže my tady máme ještě jako před sebou si myslím tak 10 let práce asi, ale spousta lidí už vlastně tím svým uvědoměním si žije už v ty svojí páté vědomostní dimenzi, která ho vlastně i ochraňuje víceméně v ty svoji páté vědomostní dimenzi, má víc světla, víc prostoru pro svoje rozšiřování, pro svoji vědomosti. Podle mě je to nezadržitelné a to, co se tady teďko právě děje, vlastně víceméně muselo přijít, protože, jak říkají taky plejaděni, my nemůžeme na starých základech vybudovat nový domy. My musíme to, co už nefunguje, musí být transformováno. A to teď vidíme, že se to začíná vlastně všechno dít, že se to tady nemůže udržet. To, co neslouží jakoby ty naší čistotě, se právě teď už borí. Já teď mi napadlo, ještě jednou přišla mi taková myšlenka. Já si myslím, že spousta lidí přežívá díky v podstatě samozřejmě mainstreamu, díky těm negativním zprávám všude kolem. Já jsem to někde říkala na semináři, já se nedívám na televizi, ale jednou jsem se dívala u mámy asi tak před, já nevím, rokem a půl. A teď jsem prostě zjistila, že jako jsem to vpět zapla a teď tam byly tu vraždy, tam vražda, tam a teď vlastně já jsem jako asi v 10 šla spát a prostě já jsem měla takovou hlavu z toho, jestli říkat, bože, to od těch 5 do těch 10 byla jenom kriminálka, jenom vraždy. Já jsem sama říkala, že jsem vraždu v životě nikdy, a to je mi přes 60, nikdy nezažila vraždu, jo, ve svém životě. A nebo jednu, a moje kamarádka někoho zapíchla kdysi dávno, ale to byla jedna v mém životě. A to jsem si vlastně uvědomila, že spousta těch lidí, kteří opravdu takhle žijí a žijí v plní té úzkosti. A teď jsem chtěla říct, ale v podstatě jako musí se, je krásné to, že říká, že vlastně to lidstvo musí projít do toho světa. Takže ty lidi tak postupně budou pomalu, myslíš, jako že jim to bude docházet, nebo se nám to tady trošku jako zbortí, co myslíš, co říkají plejáďané, protože oni samozřejmě jsou úžasní v tom, že oni to vidí, tu budoucnost. No, oni, zase bych musela říct zase tu její starou známou věc, že to čisté srdce nám jako pomůže. Spousta lidí, která vlastně není, oni říkají, nebo já bych to viděla takhle, spousta lidí tuhle tu nynější realitu ani nemůže pochopit, protože spousta lidí tady na té planetě není třeba tak dlouho, nebo nebyla tak často, jako jsme třeba tady byli my, třeba, který vlastně se tomu už hodně věnujou, nebo tak. A já si jako osobně myslím, že vlastně ty lidi, kteří absolutně jsou negativní, kteří vůbec se s tím světlem vlastně nechtějí spojit, vlastně s tou svojí podstatou, tak bude vlastně ta jejich tělesná schránka si myslím velice trpět a vidíme to vlastně i teď, kolik lidí vlastně trpí nebo umřelo na rakoviny a tak dále. Nechci říct, že to je jako jejich vina, nebo je to právě toho karmického, hodně karmického jakoby rázu, ale tím, že vlastně člověk se neotevře vlastně ty svý podstatě tomu světlu, tak tím si uzavírá i tu cestu ke své životní energii a to vlastně pak má za následek ty fyzické nemoci. A já si myslím, že
spousta lidí taky takhle asi odejde, protože ta fyzická schránka to prostě neudrží, to se prostě nedá, jakoby nejde pak do rezonance s tím kosmickým světlem. A ty si třeba říkala, že když se dívala teďko jenom chvíli na tu televizi, jak tam byly samý vraždy, tak to je tak, že vlastně to, co my vlastně, na co, co třeba, s čím my se zabýváme, tak my jsme pak vlastně v tom poli, že všechno jsou vlastně ty morfogenetická pole. A ty vlastně, když se třeba dívala teďko na tu televizi chvíli, tak se hned napojila vlastně na ty obrovské pole toho násilí a toho všeho, co vlastně, a to se propojuje dál a dál, a ty jsi nebyla propojená jenom s jedním, s dvěma poli, ale i s těma dalšíma, s kterýma lidma se na to ještě dívali, na tu televizi a tak dále. A člověk musí opravdu vědomostně, jako vědomě jakoby vystoupit z tohohle. To je jako hrozně důležitý, si myslím, to pochopit vědomě, z toho vystoupit. Ale spousta lidí to třeba taky tomu nebude rozumět, a je to ale tak, že to je jejich cesta. Ty plejáděni třeba například říkají, že oni vlastně pomáhají všem lidem na celý země kouli tím způsobem, že vlastně na tu naši planetu pouští jakoby v pravidelných intervalech takový jakoby světelný frekvence, aby se každá duše každého člověka mohla rozpomenout. Jo, aby každý dostal jakoby šanci, aby nebylo to, že OK, ty jsi ten vyvolený, ty můžeš se vyvíjet, ty ne. Oni říkají, že posílají celý planetě, že vlastně dostali jakoby to povolení od těch různých kosmických rad a božské inteligence, a oni nám vlastně pomáhají, že nám v pravidelných intervalech posílají vlastně tohle světlo, aby jsme se mohli rozpomenout. A teďko je na nás, kdo se chce rozpomenout a kdo ne. Každý má vlastně svoji volbu a planeta Země vlastně známá tím, že tady na téhle planetě má každý svůj jako právo osobní volby. A o tom to teďko je vlastně, pro co se ten člověk teďko vlastně by, pro co se rozhodne. Ano. To je vlastně i to, co já vždycky říkám i s tvým vlastně účastnicím těch projektů nebo na seminářích, že vlastně máme tu volbu. A já ti děkuji, že jsi to řekla, protože jako spousta lidí žije ještě pořád v té fázi té oběti. Jako já jsem neměla a ona může a tam ta, ale to není pravda, protože vlastně my tu volbu máme denně. Mě to jednou vysvětloval jeden takový mák úžasný. On říká, hele, volbu máš co minutu. Ty sama volíš každý okamžik svého života, volíš, kam jdeš. A je fakt, že když zvolíš cestu doprava, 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 doleva, doprava, tak už se potom zpátky jako nemůžeš vrátit. To znamená vlastně, nás je, ale ty lidi jsou vlastně programováni tak, že si tu volbu vůbec neuvědomují, že ji mají, že jsou vlastně obrovské silné bytosti a že vlastně zvolit je můžou vždycky, že? Já bych ještě k tomu řekla takovou jednu, si myslím, důležitou věc, že třeba spousta lidí se mě ptá, říká, já si o sobě myslím, že nejsem spirituální, ale v podstatě mám jako dobrou náladu, nebo já prostě, vždycky se mě ptají, jako vždycky říká, já si myslím, že jsem málo spirituální a že ta spiritualita je podstatou k tomu, aby se člověk, nebo podstatou je vlastně by, jak bych to řekla, mám trošku teď už ty čištěně problém. že jako vlastně, no jakože, aby se dostali, jo. Oni říkají, no, že ta spiritualita vlastně není jakoby podmínkou. Není podmínkou, jo. Nemusí být podmínkou. Protože já říkám, každý člověk, který má dobrou vůli, který se rád směje, které je pozitivní, ale třeba nepřečet ještě nikdy ani jednu spirituální knížku, neznamená, že spirituální není.
Já říkám, ta spiritualita je vlastně v tom, že je člověk, že je dobře naladěný, že je optimistický, že vnímá to štěstí, že vnímá přírodu, že je tady pro druhý oporou. Jo? Nemusí přečíst tisíce knížek, nemusí chodit na semináře, když je vlastně jakoby pozitivní, tak je spirituální. Já vždycky říkám, když seš dobrý vůle, tak seš, o tom je ta spiritualita. To je vlastně to otevřené srdce, to pozitivní srdce. Jo? A pak vždycky se jim uleví. Říkám, ta spiritualita je v podstatě o tom. Nebo já třeba vždycky říkám na mých seminářích, když chceš být napojená na ten světelný svět, tak nemusíš třeba každý den 2 hodiny meditovat. Stačí, když se směješ, když tancuješ, když jsi šťastná, tak jsi zrovna v takovým hezkým napojení, jako který docílíš třeba po 2 hodinách meditace. Jo? Každý si může zvolit vlastně, jak to chce. Hlavní je, že je člověk šťastný. Já ti obrovsky děkuji za tady tohle slova. Protože spousta lidí se opravdu, jako já vždycky říkám, oni se ztratí v té ezo pasti, jakože já, když budu sedět a meditovat, jo, tak já budu lepší, ale to je past, protože přesně to, co říkáš ty, já si to myslím úplně stejně, že vlastně člověk se má vnitřně radovat. Já jsem jednou řekla, hele, prostě láska je tady všude kolem nás. Láska je, když se podíváš na oblohu a řekneš, oh, krásný mrak, jo. Láska je, když se podíváš na polovici a prostě řekneš, to je nádherný rozklad. Jo. A láska je všude. A to je to světlo, které máme tady v sobě. Ale to, oni tomu nevěří, jo. A já přesně říkám, smějte se, radujte se, usmívejte se. Já ti obrovsky děkuji, že jsi to řekla, protože ty lidi to potřebují slyšet ještě od někoho jiného, od někoho takového, jako jsi ty, jo. Aby tomu fakt důvěřovali, že ten proces té spirituality není o tom, jako ani jako sedět u nějakých úžasných nebo jezdit po těch seminářích, ale on je fakt vnitřní, jo. To je prostě. Já ti obrovsky děkuji, protože to si myslím, že by mohlo být jako na takový krásný závěr tohoto dnešního vysílání, že já si myslím, že lidi budou chtít další a další, jo, ale že vlastně tohleto je takové nádherné poselství do příštích dnů, aby si každý uvědomil, že vlastně láska je tady všude. A přesně jak říkáš, ta kristovská láska. A je to otázka toho, jak jednáme se s těmi blízkými, jak vlastně, jak se umíme radovat. Ne? No, já bych ještě řekla třeba na závěr, Plejáďany nám dali jednu takovou hezkou číselnou řadu, která se stává jenom ze 4 číslic. A ta číselná řada je 8787. Může každý dobře pamatovat. A tahle ta číselná řada, když ji třeba přenášíme na vodu, nebo když ji třeba vizualizujeme, nebo když ji nahlas vyslovujeme a tak dále, tak ona nás vlastně napojuje na čistotu lidstva. Ona nás napojuje na nejčistší esenci lidstva a na v podstatě na duši lidstva. I lidstvo má svoji vlastní duši. A vlastně přes tuhletu vlastně číslici 8787 máme takovou pomůcku, jakoby, že to vlastně pak jde samo a rychleji. Jak kdo se chce třeba rychleji pročistit nebo rychleji chce tu čistotu lidstva v sobě pociťovat, tak vlastně tuhletu číslici může jakoby používat a dojde jakoby rychlejší úspěchů nebo rychlejší. Jde to všechno mnohem rychleji, jako kdo chce. Ano, já s tím souhlasím, že já ji mám všude. Jo. Já ji mám tady v telefonu, jo. Jo. Květ života a je pravda, že já jsem člověk takový jako zdánlivě hodně racionální, ale opravdu používám hodně posvátnou geometrii, vlastně tyhle ty symboly krásné, jako je květ života, čísla, protože ta 21, tu taky miluju.
A já si myslím, že vlastně my jsme to jako lidstvo hodně ztratili, že jsme šli do toho hodně racionálního uvažování, takže spousta z těch lidí vůbec jako tomu nevěří, že prostě takové ty řeči těch našich rodičů a prarodičů, na co si nemůžu sáhnout, to není. Takže vlastně si musíme začít zvykat, že je všechno kolem nás energie, že vlastně obrovsky nás to ovlivňuje. Všechno bude jemnohmotnější a všechno bude světelnější. A i ta, tak jak jsme se o tom bavili, vlastně i to lidské tělo se bude měnit ke své dokonalosti a všechno se bude měnit. No, je to vlastně vývoj, nic v univerzu nezůstává stabilní, pořád se to všechno vyvíjí ke své dokonalosti. A k tomu se vlastně teďko v téhle situaci vlastně to spěje i to lidstvo ke své dokonalosti. To je nádhera, to tak krásně zní. Já bych řekla, že v podstatě takové to dnešní vysílání s tebou, jako kdyby, já to beru jako ochutnávku, protože ty toho umíš a víš jako strašně moc, ale já bych nerada, a teď v podstatě, jako teď nevím, komu to píše, tady něco pípa, já bych tě moc ráda ještě pozvala do dalšího vysílání. Já bych moc ráda ukázala nebo pustila tady tohleto vysílání do světa, aby se i ty naši čeští diváci s tebou mohli seznámit. Já jim vřele doporučuji obě dvě knižky, že obě dvě jsou v knihkupectví, že ty jsou prostě skvělé. Jako, tam je obrovské množství informací nádherných. Jako nasát si to, přestat se bát, začít si lidi věřovat. A já bych tě moc ráda ještě pozvala do dalšího vysílání a já bych chtěla, aby si ty diváci vlastně tohleto mohli nasát, aby si zažili tu tvoji krásnou energii a aby se začali, aby se přestali bát a začali se radovat. Co říkáš? No, určitě. aby jsme pomohli otevřít ty srdíčka a aby jsme předali takový ty první impulzy, které jsou v podstatě, jak říkáme, velice jednoduchý a jenom jde o to pochopení a Pak už jde všechno samo, no. A jestli to můžete prostě, jestli bys řekla tím našim divákům nějaký takový, jako, já bych teď řekla takový prostě basic návod. Kde začít? Tak jak jsem říkala, já bych řekla přestat posuzovat ostatní. Pak bych řekla, co nejvíc používat květinu života, proto tu symboliku květiny života přenášet na vodu nebo si všude možně nalepovat. Ano, ano, přesně. Protože ta nás vlastně uvádí do božského pořádku. A chodit hodně ven a tam si vlastně člověk to čištění, tam to přichází vlastně samo. No a vždycky, když se člověk vlastně, to vždycky říkám, když se člověk přichytí při nějaký špatný myšlence, tak tu myšlenku poděkovat se u ní a říct ti děkuji, že jsi tady byla, ale můžeš jít teďko zpátky ke svému původu a požehnat. A když to vlastně člověk s těma myšlenkama, který pořád přichází, takhle bude pořád dělat třeba několik dní, jo, tak určitě tak přibližně po jednom týdnu člověk zjistí, že ty myšlenky přicházejí míň a míň, protože oni u nás jakoby nenajdou tu rodnou půdu, jak se říká, ne? Je, že vlastně pak se nemají kde zachycovat a oni už si to rozmyslejí. Myšlenky jsou inteligentní formy vlastně vibrace a oni, když jako vidí, že s náma nemůžou jít do rezonance s tím tématem, tak už ani nepřijdou. A vlastně se vědomě přeprogramovat. Jako ty myšlenky může člověk jako vědomě přeprogramovat. Já jsem to tenkrát taky takhle dělala a vím, že tak asi po jednom týdnu jsem zjistila, že už začíná jako míň chodit a pak přestali v podstatě po nějaký době chodit úplně. A teď, když vidím, že by nějaká přišla, nebo tak už to cítím už dálky, a už jim řeknu, že aby už zůstali tam, kde jsou, že u mě ke mně nepotřebují chodit. Takže vlastně vědomě si kontrolovat
ty myšlenky, takovou tu myšlenkovou hygienu. O tom to je vlastně to hlavní, no. A jak jsme říkali, momentálně nesledovat ty zprávy a jít na svoji vlastní intuici. A těch 21 hodin večer se napojovat, 20 minut stačí a člověk se cítí jako znovu zrozený. Poprosit svoje bytosti světelný nebo ty plejácký, jedno koho, všichni jsme propojení, všichni jsme vlastně jeden celek, poprosit o uzdravení, o vyléčení svých těch myšlenkových procesů a tak dále. To je krásné. Myslím, že máme před sebou krásnou práci, kus práce. A já bych ještě poprosila Katku, ať se k nám přidá. A já bych to taky poprosila ještě o třeba pár slov na závěr toho dnešního vysílání. Určitě bych vám ráda všem poděkovala, jak Táně, tak Pavlínce, za tenhle ten krásný rozhovor. Věřím, že nebude poslední. A přeju vám všem jenom otevřené srdce, čisté a lásku. Jenom, to zní tak krásně jenom. A děkuji, Katko, já myslím, že se nevidíme naposled. Já bych poprosila ještě Pavlínku. Tak já vám taky moc krát děkuju, holky, za krásný propojení, díky Káťo za kontakt a za všechno, za organizaci, a kterou tady vlastně i pro ty semináře svoji práci do toho dáváš a svůj čas. A já bych ještě řekla, že vlastně na těch mojich internetových stránkách, které pak taky vlastně budou na konci ještě uvedeny, jsme založili extra rubriku pro české čtenáře, abych tam neměla jenom pro německé čtenáře. A dá se vlastně na pod vlaječkou, tam je německá vlaječka a česká vlaječka, tak se dá přecvaknout na českou a tam jsou vlastně ty aktuální poselství těch plejáďanů v češtině. Teď vznikly i překlady do angličtiny, španělštiny, polštiny, rumunštiny, hrozně se to by rozšiřuje všude možně, ale pro české čtenáře jsem extra dala, protože jsem z českých řad, takže jsem si to prosadila hned na začátku, že vlastně tam mám po českou vlaječkou informace pro český čtenáře a každý si to může přečíst. Momentálně vzniká 5. poselství k tyhle aktuální době a to tam taky brzo bude. Takže takhle. A já můžu říct, že ta poselství sleduju, takže jsou opravdu obrovsky pozitivní a jsou naladěné tak krásně, že člověka prostě obrovsky uklidňují. Takže já vám moc děkuju za dnešní povídání. Věřím, že nebude poslední, protože myslím si, že když tohleto jako opravdu se dostane ven, tak já si moc přeju, aby všichni naši posluchači, kteří se teď díváte, abyste šířili tohle video, ať vzniká povědomí o tom, že jednak, ať se uklidňujeme, že nejsme tady sami, nejsme odkázáni na poslouchání temných sil, které v podstatě končí a vítězí světlo, a my k tomu všichni, vlastně všechny tři vám teď jako zase jsme dali další kousek naděje a další kousek světla, protože já si myslím, že toho videa to světlo musí být dobré cítit. No. Katka, tak my prostě tady jsou krásné bytosti, které nám pomáhají opravdu v tom povznesení toho našeho ducha, duše a té naší planety. Takže holky, já vám moc děkuju, děkuji za to, že tak jste děkujeme. U péči a těším se moc, že se uvidíme zase příště. Tak ahoj. Tak jo, ahoj. Ahoj, krásný den. Krásný den.